Dobrý den, vítejte opět u nás podcastu Ve skleníku, kde se bavíme, jak už název napovídá, o problematice životního prostředí, klimatické změny a nebo krize biodiverzity. Já jsem velmi rád, že mým dnešním hostem je generální ředitel Českého rozhlasu v Praze pan René Zavoral. Vítejte. Děkuji za pozvání. Uh. Pane řediteli, dnes se budeme povídat možná o těch tématech tak trochu z pohledu toho, jak se o nich mluví a jak se o nich diskutuje, protože to je hlavním vlastně... Obsahem vaší práce dlouholeté. A já mám vlastně velkou radost, že uh, vy do toho můžete i z té stránky, jak o tom třeba mluví politici, protože máte určitou zkušenost z té politické práce. Uh, zeptám se na začátek. Uh, Česká republika je jednou ze zemí, kde právě diskuse o klimatické změně dost výrazně rozděluje společnost. Uh, co myslíte, proč to tak je? Proč, proč to není tak, nebo naopak, proč to je tak vyhraněné zrovna v České republice? No, já hlavně musím říct, že vlastně uh, úplně se nejsem jistý, jestli ve finále fakt platí, že jsme rozděleni. Já vám řeknu, proč. My jsme si v loňském roce udělali takový výzkum, my máme už od roku 2019 takovou řadu když jsme začali rozděleni s vodou, a pak jsme pokračovali právě rozdělení klimatem a záměrně jsme zatím názem dali i otazník, protože jsme si od počátku taky mysleli, že nás to téma hodně rozděluje, ale ta naše studie loni na poměrně velkém vzorku ukázala, že ono to vlastně úplně tak jako není. On každá z těch skupin a možná i ty tábory, které existují a možná proto máme i ten dojem, že jsme rozděleni. O té věci mluví trošku jinak, z jiného úhlu pohledu, ale vlastně, když jsme se koukali, tak opravdu 90 lidí nám i uvedlo, že pro ně otázka i klimatu a těch změn, které stojí kolem nás, že je, je zásadní otázka. Trošku se liší samozřejmě v těch pohledech na to řešení, to hodně odvisí i od řekne, nějaké socioekonomické situace dotyčných skupin, ale vlastně nás překvapilo, že to, co si myslíme, že jsme hodně rozděleni, že to tak vlastně úplně nemusí být a že tak vlastně není. Trošku možná tomu přispívají i média, to, uh -huh. ta naše role v tom taky nějakou roli sehrává a my jsme si i proto ten výzkum udělali, abychom si řekli, jak o vůbec klimatické věci, o environmentální udržitelnosti do budoucna našem na vysílání hovořit. Takže možná jsem vám trošičku hned tu premisu naboural, ale ne ve zlem. Jenom nás to opravdu samotné překvapilo, protože zatímco, když jsme si dělali projekt Rozně svodu a vidíte opravdu z vašich takových zvláštních skupin, velmi rozdílných v té společnosti, tak tady nás překvapilo, že to úplně nemusí být téma, které by nás rozdělovalo. No, pravda je, že Možná i díky tomu, co kolem sebe vidíme a pozorujeme, tak už není tolik hlasů, které by spochybňovaly tu klimatickou změnu jako takovou, ale rozhodně jsou různé názory na to, co ji způsobuje a do jaké míry v tom má prstý člověk, když to tak řeknu. Ano, ano. A přestože je mi jasné, že nesouvisí veřejnoprávní vysílání s osobními názory, přesto mě zajímá, co si o tom myslí generálně ředitel českého rozhlasu. Já jsem nad těmi věcmi už dřív hodně, když se obecně o vůbec globálním oteplování hovořilo, tak člověk sledoval ty rozdílné tábory, že u nás takovým tím nejasnějším kritikem byl i tehdejší prezident. Mhm. Takže se člověk nad tím hodně přemýšlel a přesto jsem si říkal, že přece každý z nás, na normálním svém fungování a životě vidí, že k těm věcem prostě dochází. To znamená, že jsou, a myslím si, že to už tady společnost vnímá, že to je neodiskutovatelné. Uh -huh. Vidíme změnu počasí, vidíme, jak se roční období různě proměňují, řešíme už i sucho, což tady nebývalo, když se v minulosti uh -huh. úplně tak zásadním tématem. Dotýká se to jednotlivých domácností, zahrádek. Že jo? Takže ti lidé začali o tom hovořit a já za sebe jednak vnímám, že... Je to věc, která je prostě to znamená, vás pochybňování je opravdu už z mého pohledu vlastně z říše prostě nesmyslu, ale je to přesně o tom spíše, abychom si přiznali, co jsou ty příčiny. A logicky, jestliže ta planeta najednou se zatěžuje takovým množstvím obyvatel, protože nás najednou je kolik, tuším asi 8 miliard, teď mám pokud si dobře Aha. pamatuju to poslední číslo. Můj táta vždycky říkal, že se učili, že 3 miliardy. Já jsem se uh, učil 4. Takže, takže, v tomto duchu je jasné a musí to být logické, že pokud na tom jednom stejném, stále stejném místě se navyšuje počet obyvatel, že logicky musí docházet i k tomu, že vliv obyvatel a naší činnosti, průmyslu prostě musí být a mnohem, mnohem vyšší. Takže dneska už spíše a myslím si už ani, že lidé nepochybují o tom, že za to mohou sklodníkové plyny, že za to mohou v podstatě ty věci, které my prostě produkujeme, a že ten vliv člověka je obrovský. Že mm. to vlastně, že kdyby to nebylo vlivem člověka, tak bychom v podstatě mohli tady růst ta naše populace víc a víc a mám pocit, že by se vlastně vůbec nic neměnilo. Čili v momentě, kdy se mění, tak je jasné, a mění se tím i počet obyvatel, tak je logické, že vliv člověka na to musí být mm. obrovský. Takže já v tomto už mám pro sebe jasno. A já jsem poměrně konzervativní člověk, takže vždycky jsem trošku byl opatrný některým těm různým řešením a podobně. A i dneska třeba houřím oči nad některými jakoby věcmi, které mají vést, řekněme, k tomu zlepšení. Ale na druhou stranu, a ono to hodně vypovídá i o tom, že v Českém rozhlasu jsme si fakt téma environmentální udržitelnosti a vůbec klimatické změny hodně vetkli teďka do našich mm -hmm. programových priorit, takže už dneska i pro nás je to téma, kterému se nevýbáme, snažíme se ho vlastně popsat opravdu, co nejlépe umíme, vědeckým přístupy, neznamená empíry a podobně, aby to nebylo těch pocitek, mm -hmm. přesně jak jste říkal. A myslím si, že je to věc, která pro nás a i vůbec pro společnost bude teďka opravdu velmi, velmi dominantní. No já musím říct, že možná i po té, co jsme slavili společně 100 let Českého rozhlasu, tak já mám pocit, trošku odbíhám od tématu životního prostředí, ale já mám pocit, že se lidé stále víc k českému rozhlasu nebo k rozhlasu obecně vracejí, jak se kdysi říkalo, uh -huh. že postupně to odezní a že ty, ta jiná média uh, to může nějakým způsobem vytlačit, tak já mám spíš pocit, uh -huh. že lidi se vracejí a poslouchají uh -huh. víc a víc. Je, je to tak? Vy, je to, to je taky? To, já bych řekl, že co je trošičku problém, je obecně jakoby síla toho mediatypu, toho typu zílovacího prostředku, v smyslu rádia, uh -huh. ale to, co nabývá obrovské síly, audio obecně uh -huh. a audio uh -huh. formáty. Protože, a to je, myslím, že hodně dáno i tím, že, jsme, že ty naše oči jsou unavené. Naše oči jsou unavené z přebytku informací, obrazu, grafiky, kterou od rána do večera vnímáme. No. Já to vidím i na sobě. Já mám večer velký problém si učit nějakou knihu a upínám se k audioknihám a, mm -hmm. a k mluvenému slovu a vůbec třeba pro hudbě. A myslím si, že to je teda jedna z těch hlavních příčin. My jsme i záměrně řekli, že 100 let začátek, to byl takový náš claim, protože jsme si říkali, ano, nám věštili a rozhlasu se věštila už, nebo konec se věštil už mnohem dříve, s růzem televize a podobně a ukazuje se, že to není pravda. Pořád si myslím, že audio, i v tom, že to je takový tichý společník a partner, mm -hmm. navíc rozvíjí fantazii. Že v momentě, kdyby posloucháte něco, tak máte svoji představivost, představivost přesně tak. takže tomto si myslím, že jsme jakoby nenapodobitelní. Pořád budou oblasti, jako je automobil nebo nějaké koníčky, při kterých můžete poslouchat to audio, ale nemůžete koukat na televizi. A dnes už si to můžete navíc pustit, když máte čas. Přesně, je a, to je, a to je a, obrovská, a, obrovská a, deviza dnešní a. doby, že v tom úspěchaném dni máme možnost večer třeba, nebo když máme náladu, chuť si to opravdu pustit zpětně, což je obrovský výdoby těch, těch technologií. A myslím si, že to je jakoby dneska věc, která, jak říkám, fakt frčí, je hodně trendová. My za to vlastně jsme i vděční vůbec tomu, že ten trend tady je, protože bychom se trošku obávali opravdu že to radio klasicky už dneska trošku fakt na úbytku je No a pro nás, jako jak jsme si říkali, my, my se snažíme i obecně hledat, řekněme, témata, která, protože jsme si řekli, nechceme být jako s takovou tou historizující, řekl správně, institucí a koukat se teď dopředu a proto i volba těch témat. A Jasne. třeba právě i environmentální udržitelnost je pro nás téma, které prostě teďka opravdu my máme jako mezi prioritami na příští období. No já teď skočím k tomu, co nás tady obklopuje, to znamená, že máme kolem sebe to, různé tropické plodiny, ty jsou samozřejmě tady na vysoké škole zemědělské, hlavně protože se tady učí studenti třeba tropickému zemědělství, ale reprezentuje, tu, reprezentuje to, čemu se říká biodiverzita, druhová různorodost nebo pestrost. Vědci říkají, že vedle klimatické změny právě úbytek biodiverzity a degradace těch přírodních ekosystémů je jeden z největších problémů lidstva. Myslíte si, že to je u nás už taky navnímané tou společností, že to tak opravdu je? Nebo jsme spíš stále v takové té pozici, jako že no jasně, příroda je krásná, taky musíme taky trošku chránit, ale nevnímáme to ještě jako stejně velkou hrozbu, hmm. jako to klima? Myslím si, že je to spíš tak přesně, jak říkáte, že zatímco ještě u těch klimatických změn a u třeba vlivu těch skleníkových plynů máme asi nějakou představu a možná i trošku i jasno, tak tady si pořád myslím, že to je ještě téma, které není úplně, který tak ještě moc nerezonuje, že se nad tím ještě nezamýšlíme úplně takovýmto způsobem. A to je zase, jak říkám, úloha i naše, protože my máme tu edukativní roli, mm -hmm. že ne informační, ale také edukativní a nějakou, řekněme, i příjemnou, milou formou ty lidi prostě vzdělávat v této oblasti. Takže i pro nás, a mimochodem, i pro nás, my se stále učíme, my i samozřejmě hledáme při výběru třeba i redaktoru lidí, kteří se v této oblasti trošku orientují, mají mm -hmm. nějaké, nějaké představy. Možná jste i zaznamenal vy, případně posluchači, že jsme zřídili jakýsi post o klimatický jeho korespondenta. Ano. On byl celou dobu, že dlouhou dobu, tedy naším zpravodajem ve Spojených státech, kde i k tomu tématu se hodně pověnoval. A je to, myslím si, že jsme asi jeden z mála médií. Hmm. Myslím, že v České republice úplně. Je. A troufám si říct, že i v tom evropském kontextu nás nebude hodně těch médií, kde fakt máme takto specializovaného korespondenta, který se výhradně věnuje této oblasti. A to jak u nás, tak i v zahraničí. To já teda ještě navrhnu, aby se nám doplnili tu biodiverzitu. Já se zeptám, u nás je celá řada, vy máte z politiky. U nás je celá řada, řekněme, vládních programů a diskusí, které se týkají klimatické hmm. změny, biodiverzity, zemědělství, půdy a tak dále. A velmi časté je, že se řekne, že možná ty kroky nakonec, i ty politické nebo strategické, jsou jakoby správným směrem, ale lidé moc nerozumí, protože nejsou dost dobře vysvětlené. A já se vás zeptám, jestli si myslíte, nebo kde je ten problém v tom vysvětlování a do jaké míry třeba právě veřejnoprávní média nebo obecně média můžou pomoc s tím vysvětlováním toho základu, protože dá se, že dost často vlastně nevíme, o čem mluvíme, když se hádáme. Ono se to týká i vlastně více oblastí, protože to, co je vždycky důležité, aby i v tom médiu byli opravdu odborníci a nejen samozřejmě ti samotní reportéři, redaktoři, ale aby se nám dařilo mít i dobrou síť těch odborníků, které pak poptáváme do našeho vysílání. Já myslím, že v téhle oblasti, o které se teďka my spolu bavíme, je ta naše role opravdu nezastupitelná. Asi úplně to nemůže člověk pod pod privátních médiích, některých ano, některých ne, ale myslím si, že u nás je to jednoznačná součást, součást veřejné služby. A jak už jsem říkal, i my se vlastně s tím tématem teprve vlastně seznamujeme, učíme trošku a ono není úplně jednoduché některé věci, které odborníkům jsou zcela samozřejmě vysvětlit vždycky trošku té uh -huh. laické veřejnosti, ale to neplatí jenom o této oblasti, o které se společně bavíme, to platí o ekonomice, o, o, o sociologických tématech a tak dále. Takže v tomto duchu já to beru, že pro nás je to úkol zaprvé opravdu trošku edukovat i naše samotné zaměstnance v této oblasti. A mimochodem, ono taky, když chcete předávat ty věci našim posluchačům, tak já vždycky říkám, musíme těm věcem věřit i my uh -huh. uvnitř a i my o tom musíme být trochu znalí. takže my i proto jsme třeba v loňském roce, a teď to chceme zopakovat, udělali i takový týden udržitelného rozvoje, mm -hmm. jsme se těm ekologickým a klimatickým a obecně těm, i biodiverzitu věnovali u nás v rozhlase. Dokonce i management si dal nějaká různé závazky, kolegyně pěstovala, chovala žížely doma a tak dále. Prostě různě jsme zkoušeli různé přístupy, abychom tomu i my sami prostě přišli na chuť a uměli to o to lépe posluchačům vysvětlit. Ale tady jsme pořád ještě na začátku a beru to, že to je taková nějaká, já nemám slovo, výzva, ale ve finále ano, je to jako nějaká výzva i do a je to otázka pro český rozhlas, pro českou televizi. Myslím, že ta média veřejné služby toto opravdu dělat mají. A já pevně doufám, že se nám podaří i vytvořit, a to je třeba úkol nejen kolegy kalibele i ostatních, mít dobrou síť právě těch kvalitních odborníků, které můžeme oslovit a kteří navíc ještě nejen, že věci rozumí, ale umí dobře a populárně podat. To je vždycky hrozně dobré. Dobře, dobře. Ale tak to trošku odpovídá na moji další otázku, ale přece se zeptám, celá řada těch témat je pro lidi jakoby buď neatraktivní, hmm. nebo příliš abstraktní, nebo dokonce fuj, Já vím, já jsem půdní hmm. biolog a když začnu mluvit o půdních breberkách, tak si lidi oklepou. Um, uh, jak překonat vlastně, protože vy musíte sledovat hmm, tu hmm. svoji sledovanost, hmm, jo, jako dělat pořady, které nikdo hmm, nebude chtít to, poslouchat, to asi není ten cíl. Jak se to dá překonat? Jakým způsobem se dá vlastně jakoby ty témata, které jsou jakoby a priori nemoc, jakoby atraktivní, přece jenom do toho vysílání dostat? No tak ono je to taky vždycky dobré, když jsou tam opravdu ty konkrétní příklady a naopak, jako já docela rád, když se naopak i posluchači, kteří se třeba těch témat bojí, jsou hosté těch pořadů, protože to je vždycky úplně ideální do toho taky trošku vtáhnout. Trošku si říkám, že je naší úlohou i mezi ty lidi fakt jakoby jezdit by s nimi, mm -hmm. ono, ono někdy přesvědčit na místě o těch věcech, o těch tématech. A ono není tohle úplně to, co vy se ptáte, úplně jako jednoduché, je to prostě na delší trošku jakoby i, i běh, tahle ta záležitost, ale myslím si, že základem je prostě atraktivní, zajímavá forma a nejlépe. Tak, aby se to dotýkalo každého z nás, či ideální příklady z toho dne do života, mm -hmm. a já si myslím, že každý z nás prostě během toho nedavezí na něco, co se musí jako nepozdává, ale prostě musí se s tím popasovat. Třeba mám sucho na zahradce, ano, co třeba. s tím dělat. A to no? si myslím, že tady hodně těch lidí řeší a začíná tím přemýšlet. Jo? Čili a mimochodem i o vlivu třeba vlastně i vůzni toho hmyzu a podobné věci. Uh -huh. To se začíná taky teďka hodně objevovat, jo? právě ja. s otázkou třeba úrody že? Prostě a podobně. Takže si myslím, že je to vždycky dobré to ukázat na tom konkrétním příkladu. No, každého to na z nás. tom problému, Přesně jasně. Tak. A je něco v té oblasti, řekněme, o které se tady bavíme, o čem by se dalo říct, že to teď frčí, že jako víte, že to má jako velikou odezvu, nějaký no, že Ní, obecně odálost, nebo... víte, to si myslím, že se hodně, jakoby, a to si myslím, že je důležité, a to je obecně otázka vlastně jakoby potravin a na základě toho, že prostě jíme všichni. Potravinám nám se všichni teďka věnujeme, tedy nemusíme z, hled, z ceny, ale samozřejmě nám a myslím si, že tohle to už taky začíná i Společnost vnímat otázku kvality a vůbec vlastně výroby, pěstování a podobné věci. A myslím, že i na tomhle pak se začíná objevovat zájem o ta zemědělská témata, o půdu a podobné věci, s tím souvisí i ta voda a tak dále. Mm -hmm. Takže myslím, že toto je třeba hodně teďka téma, které vlastně lidi hodně řeší. No a samozřejmě asi otázka i věcí, které my jsme třeba řešili, a to jsou skleníkové plyny, snaha trošku i na té energetické krizi, ve které teďka žijeme. Tak já myslím, mm -hmm. že i to je třeba věc, která společnost trošku nutí se nad těma věcmi zamýšlet, mm -hmm. jak vlastně efektivně Smysluplně, ale i s nějakým, řekněme, lepším vlivem, řekněme, životní prostředí, třeba topit a podobné věci. Když lidi to začalo zajímat v momentě, kdy to začalo být Přesně líst do peněz. Ano, tam přesně ano. tak. Ale ono tak většinou bývá, že? V Momenty, kdy, to, kdy jakékoliv téma ovlivní vaši peněženku, tak ta pozornost se zvýší, že? Je to tak. Já ještě, už nemáme moc času, ale mám ještě dvě otázky. Tak ta jedna je taková tradiční, co slyším od spousty vědců a kolegů. Hmm. Že totiž, když je někde nějaká diskuse o tom problému v životním prostředí, tak je snaha médií balancovat tu diskuzi a dát tam k dispozici jakoby všechny názory. Uh -huh. Nicméně, že se teda ale stává, že se zkresluje vlastně ta vědecká realita, protože když je poměr prostě pohledu vědců třeba na, na důvody klimatické změny, opravdu obrovská masa přes 95% si myslí něco a je uh -huh. tam nějaká vel, velmi malá menšina, která má jiný názor tak vy, když pozvete jaksi do diskuze toho oponenta, tak to vytváří pocit, že to jakoby jednak jedný, že to ještě není vědecky rozhodnutý. Dá se s tím něco dělat, nebo jak se to vlastně dá ošetřit tohle? My samozřejmě máme ze zákona povinnost přesně jakoby vždycky balancovat, udržet nějakou objektivitu. Na druhou stranu, a to já vždycky říkám, neplatí a objektivita, objektivní vysílání nerovná se a teď bych to trošku zvulgarizuji na šest Židů, šest Hitlerů, teď to řeknu záměrně takto, protože to není úplně o té objektivitě. A to, co vy jste říkal, ano, my tam vždycky samozřejmě přizveme to oponenta. Na druhou stranu, a to je úkol už zase moderátora, opravdu vysvětlit přesně to, co jste vy říkal třeba. 95 opravdu i té vědecké obce se přiklání k téhle věci. Toto je nějaký oponentní názor, ale je menšinový. A myslím uh -huh. si, že by si to i ten posluchač měl uvědomovat. A druhá věc je samozřejmě, a to já vždycky kolegům říkám, když cokoliv řešíme, pojďme dát na stůl fakta, pojďme se podívat na empirii, na fakt jasně podložená fakta a veškeré dojmy, domněnky. Ano, jedna věc je mít názor, ale jestliže tady mám nějaký, nějakou skutečnost podloženou empirii nějakými čísly, nějakými studiemi, tak tohle spochybňovat je vlastně... Jo, t... Tak možné to je, ale možné je třeba to vědět, je, že to ano. je zpochybňování. Ano, možné to je, ale je to zpochybňování něco, co nemá vlastně úplně jako oporu v ničem. V podstatě je jenom spíš takové zpochybňování za každou cenu. Moje poslední otázka je vždy uh, osobní. Uh -huh. a tak já se vás zeptám, uh, já jsem uh, si našel, že pocházíte z kraje, který mimochodem je i mně známý a, a blízký, to znamená z Beskyt, uh, ale současně z Hornické oblasti, uh -huh. uh -huh. z Havířova takže se zeptám, jestli z hlediska právě té přírody, řekněme, toho, o čem se bavíme, máte nějaké svoje místo, kam rád chodíte, ať už tam nebo někde jinde, a jestli třeba pozorujete v průběhu času, že, něco ztrácí, anebo naopak se daří ho jakoby zachovat v té představě, v jakého máte. A současně, kdyby se sešli teďka, řekněme, za tři, pět let od dnešního setkání, co byste už nerad jako slyšel, že musíte, nebo že máte, nebo že vysíláte, co byste rád naopak slyšel, že tam máme, když se bavíme <laughs> o životním prostředí? <laughs> tak to je první, vy jste zmínil samozřejmě Beskydy. Já už se Nepojídu tak často na Severní Moravě, většinou tam jdu akorát za tátou, nebo případně služebně do našeho ostravského rozhlasového studia, ale beskydy byly mimochodem vždycky a to byla vlastně velká výhoda i toho ostravska, protože vlakem jste za 30-40 minut opravdu byl vlastně v centru beskyd, tak mm -hmm. ten únik z té, řekněme, aglomerace a z toho velmi průmyslového prostředí do beskyd byl vždycky jako oázou klidu. Trošku mm -hmm. dneska mě trápí, že jsou beskydy hodně přeliděné ve smyslu turismu, to mě trápí a mnohem raději utíkám tím pádem třeba do Jeseníku. Které jo. jsou mnohem divočejší a vlastně takové autentičtější, ještě pořád. Ale já teď žiju tady kousíček za Prahou v Čelákovicích a žiju vlastně, je to malé město na břehu Labe a musím říct, že jsem právě Labe a Kolí a obecně Polaví přišel na chuť, byť je to rovina. Mhm. To se pro mě jako Ostraváka je, je velká změna, ale má to své kouzlo a to, co se mi líbí v poslední době, a ono to souvisí s ekologií částečně a s dopravou, je, snaha obnovit trošku jakoby i vodní dopravu. My jsme celá chvíc mm -hmm. otevřeli nové přístaviště, e, i ta okolní města Brandýs nad Labem a další, Přerov nad Labem, stavy tato přístaviště začíná být docela populární, opravdu není masová, nikdy masová nebude, ale ta snaha obnovit třeba vodní dopravu, mně přijde, že Myslíte, je vlastně, že hezká. Osobní. Osobní, lidi, osobní ano osobní, rozumíme, ano, tak osobní, tak, protože je mnohem mnohem šetrnější samozřejmě vůči i, i prostě ekologii a vůči, vůči životnímu prostředí. To druhé téma s vysíláním, víte, to, co bych si přál, je, aby nás opravdu, protože dneska trošku, ona ta společnost i díky ekonomické situaci je rozdělená a nám se hodně ukazuje, že zejména ta skupina obyvatel, která třeba není spokojená s svou ekonomickou situací a podobně, tak je velmi nedůvěřivá obecně vůči mm -hmm. státu a státním orgánům, logicky, ale bohužel je nedůvěřivá i právě k veřejnoprávním médiím, což mě samozřejmě mrzí. A protože ta zákona povinnost platit rozhlasový poplatek se týká všech, tak mě by se líbilo, kdyby opravdu veřejnost měla pocit za 3, 4, 5 roku opravdu, že rozhlas je tady pro ně a že je opravdu praktickým průvodcem, partnerem a rádcem a že nejsme Nejsme, řekněme, médiem, které má nějakou vazbu nomenklatuře a podobně. To bych se hodně přál, protože dneska mě opravdu trápí maily, když mi někdo píše, že nám nevěří, protože. a tak někomu, tomu, že někomu ano, nadržuje. Ano, ten ano, ten přesně, to, a to jasný. mě trápí, protože já vím, že tomu tak není, vím, že moji kolegové se snaží opravdu tu práci maximálně poctivě, tak kdyby toto vypadlo z té diskuze a všichni by přesvědčeni, že naopak jsme tím partnerem, tak bych si to přál říká René Zaboral, generální ředitel Českého rozhlasu a já vám moc děkuji za návštěvu ve skladu. Já vám děkuji za pozvání, bylo to milé, děkuji.